Advent je tady a já už taky. Všude to voní, všechno se zdobí, krásně to svítí a já mám pro vás 10 tipů na to, jak advent zvládnout v co největší pohodě. Nachystejte si adventní kalendář. Nemusí to být nutně ten kupovaný s čokoládou, i když ten je hodně prima, ale můžete si třeba vyrobit nějaký vlastní, z malých dárečků nebo třeba z čajů. Nachystejte si věci na adventní věnec. Vytipujte si místo, kam půjdete na větvičky a zkontrolujte si, jestli máte všechno ostatní vybavení. Třeba dost nábojů do tavné pistole. Nachystejte si vykrajovátka na pečení, aby se vám pak u rozváleného těsta nestalo, že jste vlastně už v loni zapomněli koupit to kolečko a museli jste to vykrajovat skleničkou. Zkontrolujte si i balicí papíry a mašle. Nejenom jestli jich máte dost, ale jestli vám taky společně ladí. Vánoční pohoda se rozhodně neodvíjí od toho, nakolik máte vyleštěná okna. Na druhou stranu, mít u štědrovečerní večeře krásně naleštěný skleničky, to není od věci. Nicméně dejte pozor a nebuďte příliš horliví, jako já. A když se to stane, tak pozor, abyste se nepořezali. Opražte tradice. To, že se 4. prosince chodí na barborky, to asi všichni víte. Ale víte taky, že když ji dáte do vody spolu s borovou nebo smrkovou větvičkou a barborka rozkvete, znamená to, že budete mít měšec plný peněz? Zkontrolujte si vánoční dekorace. A nebo to letos můžete pojmout úplně jinak. Třeba přírodně. Můžete si udělat ozdoby ze sušeného ovoce, šišek nebo třeba z kůry. Budete eco-friendly a navíc si u toho procvičíte jemnou motoriku. Napište dopis Ježíškovi a připravte si seznam dárků. Jestli dáváte přednost tradičnímu papíru a tužce nebo radši mobilní aplikaci, to už je na vás. Nasypte ptáčkům do krmítek a dejte jim i vodu. Když není sníh a nemrzne, určitě jim tím uděláte dobře. A tip na závěr, užívejte. Vánoce jsou svátky klidu a radosti, takže se nenechte zválcovat nervozitou a schonem. Necháš to! A jak říkám já, Vánoce nejsou výměny. Nejsou výměný obchod. On mi to ukradl. Tak se mějte fajn a ať se vám všechny nesnáze obloukem vyhýbají.